Takže dneska bychom si představili digitální zesilovač s integrovaným obvodem, nebo tenhle digitální zesilovač má označení TPA 311 6D2. Já jsem ho zakoupil na RP shopu za nějakých 158 korun. Jedná se o zesilovač, já to tady mám připravený. V podstatě ten integrovaný obvod, který v tom je zapojen, je to vlastně stereofonní zesilovač 2x50 W, ale tenhle modul je zapojen do můstku, čili to má na výstupu 100 W. Tak a my si ho dneska odzkoušíme. Já už jsem si to připravil, mám to tady zapojený. A odzkoušíme si ho tím stylem, že si ho jenom změříme. A v dalším díle na to připojím ten Bluetooth modul, kterým vlastně tam pustíme nějaký zvuk. Oni se tyhle digitální zesilovače dají pořídit i s vystavěným Bluetooth modulem, ale já, že jsem narazil na tu prima cenu a prostě mě to jenom zajímalo ze mých zvědavosti, jak ty digitální zesilovače fungují a jak se to hřeje, jakou to má účinnost, tak jsem si ho prostě koupil. No. Takže já jsem si ho už zkusil na mým napájecím zdroji, který jsem si vyráběl. Mám dva. V dobách, kdy jsem študoval na této škole, která už se dneska jmenuje jinak. A ten zdroj nemá takový výkon, takže jsem to zkoušel pouze omezeně. No a tak jsem si objednal na Hadexu ten spínaný zdroj. Je to zdroj, který má 24 V, a to tady mám připravený. Má nějakých 24 V a 6 A na výstupu, jo, čili víc jak 100 V prostě má výkon, takže bohatě na těch 100 W by měl stačit, jo. Takže to je to, ten zdroj mě stál. Ono to je všechno z Číny, já to teda neobjednávám z AliExpressu, že to trvá vždycky dlouho, já jsem nedočkavej. A ono to asi tak drahý není, takže nějakých 290 korun mě stál tenhle spínaný zdroj. A celý to je připojený na zátěži 150 W, 4 ohmy, kterou jsem si vyráběl já. No a můžeme jít měřit. Takže nejdřív tam pustím signál, sinus nějakých, já nevím, začneme od nízkých mitočtů, já tam pustím 50 Hz, protože už jsem ho zkoušel měřit na osciloskopu, poněvadž to je zapojený do můstku. No tak blbec jsem si neuvědomil, že to je zesilovač, který je zapojen do můstku. A to ještě tady takhle vypnu radši. Je zapojen do můstku. No a tak jsem si osciloskop připojil mezi vlastně výstupní signál zesilovače na zátěž a hned jsem udělal zkrat na výstupu. Ale ten zesík má ochranu vůči zkratu, takže naštěstí jsem ho nezničil. Takže jsem potom krokosvorku tady vlastně od země osciloskopu připojil na zem zdroje. Ale zase, jo, tam, protože já jsem nikdy zesilovač, nejsem žádný člověk, který by tohle dělal každým dnem, takže jsem zesilovač můstku ještě neměřil. A tím pádem já, když ho měřím takhle, tak vlastně na výstupu já vidím sice signál, jo, vidím sinusovku, ale měřím poloviční napětí. Protože když to změřím tady svým měřákem, který měří střídavý proud do 400 Hz, tak naměřím efektivní hodnotu nějakých. To jsem ještě nehonil na plný výkon, jo. No a tak si to zkusíme, já to budu zažívat tady komentovat a uvidíme, co nám z toho poleze. Takže já to budu měřit teď asi na těch 50 Hz.
nebo to, já právě kvůli tomu měřáku, on má do 400 Hz, tak abych vlastně ten osciloskop a potom ten osciloskop s tím měřákem nějak porovnal, jak to měří a pak to nějak vyhodnotíme. Takže já to zapnu, zapneme zdroj. Tak, se rozsvítil zeleně. No, my tam máme nastavených 50 Hz, amplitudu 200 mV. Sinus RMS, takže koukneme, jestli na mě ten cen spadl do zkratu. Zátěž je připojená, zesilovač taky, tak tam pustíme. Tak, na osciloskopu vidíme krásnou sinusovku. Jo, a právě když to tady změřím, ten signál, tak mě tady vychází 7,4 V jako na výstupu. A to je málo, protože já mám tady 150 W zátěž a ta se teda hřeje fest, jo. Takže já to teďka změřím měřákem. Měříme efektivní hodnotu. Stejně na instalu. Stejně tam bude kulový vidět. Zatím takhle. Aha. Změříme to tady. Tady na zátěži to změříme a máme tam 11,5 V efektivní hodnotu, jo? 11,5 V. Čili 11,5 krát odmocněno ze 2, což je 1,4. Tak je na výstupu nějakých 16,1 V. Jo. 16,1 na druhou lomeno 4 a jsme na 65 W, jo. 65 W. Takže by to vycházelo, že já vlastně to, co tady změřím, tak bych to měl násobit tady tu hodnotu 2. Tady mám 7,4. Jo, protože to měřím vůči zemi, to napětí, a ono je teda poloviční. Neměřím ho vůči tadyhle tomu bodu, protože to je zapojen do můstku. Já když jsem připojen ten krokosvorek, tak mě to hodí zesilovač do zkratu. Takže to budu násobit 2. Já doufám, že to takhle jsem pochopil správně a vzhledem k tomu, že tím měřidlem něco tady naměřím, tak si myslím, že to tak je. Jako hřeje se to? Na tom, že to je takhle malý chladič a má to mít 100 W, tak jako se mně zdá, že se to dosti hřeje. Asi na to pustím větrák. Ale zátěž topí teda taky fest, jo. Tak jako, to jsem si ani nemyslel, že to takhle ohřeju, no. Dobře, takže tím jsme si ověřili, jak měřit to výstupní napětí, protože kdybych počítal výkon z nějakých 7,4 V, tak to nemám ani 10 W, jo, na zátěž, no, to můžu spočítat. 7,4 na druhou lomeno 4 ohmy. Vycházelo by to na nějakých 14 W necelých. A to teda 14 W mě takhle tuhle zátěž neohřeje ani náhodou, to už mám odzkoušený, jo. Čili opravdu je to tak, že to musím násobit tu hodnotu 2. Tak, já si tady zasnu tohle světlo, no možná ukaž to. Tak, už mě to tady dosti oslňuje. A zase na to líp natáčí, když to nechám to rozsvítit. Takže, jak jsme na tom s teplotou, ten topí. No, asi si sem pustíme chlazení. Tak, pustili jsme si chlazení, takže už to chladne. Zátěže chladit nebudu, ty to musí vydržet, ale zdroj ten je vlahounkej, ten je v pohodě. Takže já tam dám asi teda napětí frekvenci 1 kHz. A budeme to měřit na 1 kHz, takže 1 kHz. Tak, docela to začalo pískat. Tak. A v podstatě, když roztáhneme sinusovku, se podívám.
tak vlastně to z 50 Hz vlastně nemá žádný útlum. A já budu zvedat amplitudu, a zhasnu si, protože mi z toho bolí oči z toho světla. Já budu zvedat amplitudu, abychom zesilovač se stíhá chladit po ofuku větrákem, abychom zjistili teda, jaký napětí dosáhneme na výstupu. Jo. Takže amplituda a jsme na 300 mV a už nám to značně jde do limitace. Jo. Takže zpátky na 200 a budeme přidávat po desetinách. 210 mV, 220, 230 a už tam máme tohleto a to asi bude už na výstupu v reproduktorech hodně slyšet. S tím jevem jsem se setkal, když jsem teď stavil zesilovač ve třídě A, tak tohle se mě tam dělo taky a musel jsem tam dávat jeden kondenzátor o nízké kapacitě keramické, tam prostě do toho zapojení mezi ty tranzistory a abych se tohohle zbavil, ale tady nevím, jak se toho zbavím. Tady prostě najednou zjišťuju, že tady to prostě nemám jak ovlivnit. Možná, když mi napíše někdo zkušenější do komentářů, co s tím mám udělat, abych to odstranil, protože tohle bude 100% v reproduktorech slyšet, při muzice to už mám odzkoušený, to se tam jeví velice nepříjemně. Jo, takže jdem zpátky na 220 mV, tam je to dobrý, ale začíná tam prostě něco naskakovat, jo. Takže možná, tady je ještě takový trimřík, tady je takový trimmer, tím bych mohl stáhnout zesílení, jo. Sice jsem s tím stáhnul zesílení a tady zkusím teda to 1, 230, 240, 250, 260. Já si myslím, že to je jen prostě potenciometr, no jasně, dělá to samý, akorát, že to je omezený tím trimmerem, takže ten zase vykulíme ho naplno. To něco neodpálil. Tak. A jdem zpátky. Takže dá se říct, že vstupní sinusovka, vstupní na vybuzení toho zesilovače je maximální hodnota nějakých 220 mV. Jo, to znamená, že ten zesilovač má docela dobrou citlivost. Možná to tam vzniká tím, že mám vlastně použený ten spínaný zdroj a musel by se to třeba nějak odrušit. Jo. Třeba se to dá odstranit tím, že až to zapojím do nějaké bedinky, že se to všechno uzemní do nějakého uzlu, tak se to tam tohle objevovat nebude. Jo. Ale sami vidíte, že když prostě přijedu na nějakých 240, tak už to začíná prostě, už se to dostává do limitace. Jo. Takže opravdu ten vrchol je někde těch 220 mV. A to je sinus, jo. 220 ne efektivní hodnota, ale 220 mV špičková hodnota. Takže to znamená, že když si to teda tady změříme na výstupu, jsme nějakých 17 V máme, jo. 8,4 x 2, 16,8. Dáme to na druhou. Vylomíme to 4. A jsme na nějakých 70 W, jo. To znamená, že ten zesilovač mám dát do 4 ohmů bez limitace, jo, nějakých 70 W. Jo, on asi na těch 100 W by šel, bude v brutální limitaci, takže to je jako k ničemu. Ale musím říct, že zesilovač, který mě stál stejný modul 150 korun, jo, tady zdroj 290 korun, tak jsem na nějaký 500 a mám zesilovač o výkonu 70 W, jo, takže to je jako velice dobrý. Jo. Nevím, jak se to chová zatím na reproduktorech. To si pak posoudím, až to prostě tady nějakým způsobem oživím a postavím.
tak si to zkusíme poslechnout. Ale za ty prachy prostě nějaký zesík na nějakou party domácí, to bohatě stačí. Jo? Připojíme tam k tomu ten Bluetooth modul a potom z mobilu si prostě tam můžu pouštět, nebo z čehokoliv, přes Bluetooth si tam můžu pouštět muziku. Jo? A vejde se to do malé krabičky, ale bude to vyžadovat asi aktivní chlazení. Jo? To s tím musím počítat potom do bedínky, že tam prostě bude muset větráček, protože s tím aktivním chlazením v pohodě, jo, tam udržím ruku a bez toho to prostě hřeje jako prase a měl bych strach, že ho odpravím. Tak a teď si projedeme frekvenci, jo. Koukneme se třeba, pojedeme od 20 Hz, tady si dáme tu risku, abychom viděli, jak se nám to zatlumí, když skočíme na frekvenci 20 Hz. Jo, tak tady změníme časovou. Jo, takže tady nějaký útlum je. 20. A jsme tam na nějakých 7,8 V. 7,8. Vynásobíme to 2. Dáme to na druhou. Lomeno 4. A jsme na 60 W. 61 W. Jo, při 20 Hz. Tady bych mohl zkusit ten zesilovač víc vybudit. Máme amplitudu. Tak, 230. Jo, a už se na 240 a už to dělá ten bordel, jo, a už to do limitace. Takže prostě těch 220, jo, víc opravdu to nedá. No, tak a teď si vyletíme na nějakou frekvenci, já nevím, 100 Hz, pojem. Tak. Ajajaj, tam nám to dělá bordel nějaký. Jako nebude to žádný hifi, co si o tom budem povídat, jo, to prostě... No, já mám pak ten modul ještě jeden, tak zkusím pak změřit ten druhý modul. Co mi dělají zátěže. No, jo, pálí. Au. Pálí. Tak tohleto bude v reproduktorech určitě slyšet. Já zkusím tady ještě mu ubrat. Jo, tak teď jsme na 210 mV, takže 210 mV a výstupní napětí je 8 V, čili 16 na výstupu. 256/4. 64 W. 64 W sinus, jo, tak já půjdu s frekvencí teda dál a pojedu po stovkách, jo. 200, 300, 400, 500, 600. Když to trošku roztáhneme. A v podstatě vidíme, že to nějak amplituda nám neklesá. A jdu na 700, 800, 900 kHz. A půjdeme po kilohercích, jo, to znamená tadyhle 2 kHz a už ta sinusovka se z toho stává, koukám pomalu pila. 3 kHz, no tak tohle už sinusovka není, jo. Zesilovač píská jak mrcha. Jo, já to schválně roztáhnu malinko. Tady vidíme, co to z toho dělá prostě. A to jsme na 3 kHz, jo, to už sinusovka prostě není. Jdeme dál. 4 kHz, 5, 6, 7. To je hnus, co z toho leze. 8, 9, 10 kHz. To je teda mizerný. To má útlum jako kráva.
Jo. To je opravdu na nějaký mizerný reproduktory. Tomuhle se nedá, to i blbej transivac má daleko lepší, co lepší, to je nesrovnatelný. To je HiFi oproti tomu. No, tohle to je katastrofa. Já ještě změřím teda napětí na zdroji, jestli nám neklesá napětí na zdroji. Takhle, co budu malinko vidět. Aha, zapneme si měřák. Data hold ne. Čím jsme to tam dali? Tady. Tak, jsme si někde nešáhli blbě. No, na výstupu máme furt 24 V. Takže napětí zdroje je dobrý, ten zdroj to prostě utáhne. Jo. A myslím si, že ten digitální zesilovač prostě to nezvládá, tyhle frekvence. Jo. No, takže jdem na 20 kHz, jo. Víc to měřit nebudeme. Co je na 10 teda? A jeden. Počkat. Pojedem po 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jo. To dostáhneme. Na těch 20 kHz sice sinusovku nějakou máme, teda chvěje se to, ale kde jsme s napětím, jo? To jsme na 6,4 V. Aha. 6,4 lomeno. Tak na 20 kHz jsme na 10 W. Jo. Je fakt, že ten zesilovač přestal hřát, jo. Já nevím, jak tyhle ty digitální zesilovače fungují, ale myslím si, že to prostě rozseká ten signál, jo. Nějakým prostě navzorkuje si ten signál asi a prostě mu to vzorkování na tyhle frekvence už nestačí, no. Takže ono samozřejmě dodnes to jako slyší 20 kHz, jo, to je v takových frekvencích se těžko nějaký hudební nástroj bude pohybovat, ale prostě HiFi to není ani náhodou, jo, takže to můžeme takhle zhrnout prostě, jdem na ten 1 kHz teda zpátky a to tady 1 kHz, tak. Ježiši. To neorientuju. Co pak osciloskop mi přestal pracovat? Ty kluku jeden. To je divný. Odešel mě osciloskop. To je fakt divný. Tak teď jste svědky toho, že mi osciloskop vypověděl službu. Nevím proč.
Tak, já to zatím pauznu, než to oživím. Tak, musel jsem restartovat osciloskop, no. Nevím, to mě udělal poprvé. Je to tenhle ten typ. Tady ten mám generátor. Tak. Takže na tom 1 kHz jsme na nějakých 60 W, jo, jak jsem počítal. Já pak z toho udělám nějakou tabulku. Udělám frekvenční charakteristiku a všechno, bychom viděli. Každopádně bude to takový partyový, udělám z toho takový zesilovaček na nějaký party, na nějakou domácí diskotéku, ale na nic jiného to, na nic jiného se to hodit nebude. Jde tady jenom o to, prostě, aby to hrálo nějakou muziku, kde vám nejde o kvalitu zvuku, prostě, jo. Opravdu to odpovídá ty cenový jak bych to řekl, prostě odpovídá to ty ceně. Takže jo, já se ozvu příště, až něco k tomu víc zjistím. Takže zatím.